Takže čau, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude opravdu speciální, jelikož jsme napsali více než 200 firmám o předměty zdarma a pozval jsem se na to tady mojho věrného kamaráda Toma. Čau. Čau. Takže jdem je otevřít. Jako úplně málo těch balíčků nepřišlo, bych řekl. Jak jo, no. Máme tady třeba balíček od firmy Porsche nebo Ford, takže jdem je otevřít. Jdem na to. Takže první balíček je od firmy Porsche Česká republika a ještě bych chtěl říct, že všechny weby a e-shopy od firm, co nám poslali balíček, máte v popisku videa. Takže jdem na to. Takže jdem ho otevřít. Kámo, co tam bude? Nějaké klíčky třeba od Porsche GT3. Typu klíčenku. Kámo, klíčky od Porsche GT3. Tak jo. Nezlobil bych se. Takže jdem na to. Takže tady je otevřít. Takže zjistili jsme, že to není od Porsche, jakoby je to od Porsche, protože jsou tam věci s logem Audi, ale Audi patří pod Porsche Česká republika. Takže jsou tu věci s Audinou, takže první věc je, kámo, co to je? Tohle bude, to je Bublifuk. Bublifuk s logem Audi. Krásný, to ceníme. A další věc, vytáhni ty. Nějaká krabička. Pojď, open. Kámo. Klíčenka od Audi, kámo. Klíčenka Mega pěkná. od Audi. Děkuji. Krásně zabalená. Mega pěkná krabička. A další věc od Audi je propiska s logem Audi. Nádherná. S logem Audi. Taky děkujem. Další propiska ještě bílá. Taky mega pěkná. A poslední věc, co vidím, je takováhle červená propiska s nápisem Audi Sport. Takže děkujeme Audi a jdem na další. Děkujeme moc za Bublifuk. Ukaž, jak dělá bubliny krásné. Kámo. To je třeba největší flex. Audi Bublifuk. Mega dobrý. Takže další balíček je od pirátské strany a je tu nějaký vzkaz, takže by bylo asi dobré ho přečíst jako první. Posílám ti tašku a propisku z aktuálního merče, který máme skladem. Také bambusovou propisku Evropa pro tebe. Posílám krytku, ta se hodí vždy. Hezký den, Veronika. Takže děkujeme za krásný vzkaz a jdeme se podívat, co je uvnitř. Takže jako první věc tu je ta krytka na webkameru. Jdem dál. Samolepka, šance změnit budoucnost. Další věc je taška. Ta je pěkná, děkujem. A poslední dvě věci. Tahle bambusová propiska Odvaha pro Evropu, Evropa pro tebe. Tahle plastová, Piráti, to si piš. Takže děkujeme pirátské straně za balíček a jdem na další. Takže další firma, která nám něco poslala, je Zako Turčín a ta sídlí právě tam, jak je ta modrá budova. Psal jsem si s paní ředitelkou a říkala, že si proto můžeme dojít, že bydlíme kousek od nich, tak jsme s kámošem proto šli a dal nám takovouhle tašku plnou věcí a jdeme se podívat, co je vevnitř. Takže jako první je tady nějaká podložka, asi na sezení bych řekl. Pěkná modrá. Jdeme dál. Další věc. Takováhle pěkná taška Zako Turčín nápis. Moc děkujem. Takže jako další věc jsou tady tyhle dvě krabičky od Zaka a já se teda přiznám, že vím, co je uvnitř. Jsou to takovéhle mega pěkné ponožky, modré, s logem Zako. V různých velikostí. Takže děkujeme za ponožky. Další věc, tahle páska, klasika. Další věc, tady tenhle antistresový míček s nápisem Zako. Dál tu je tenhle perfektní hrneček, taky s logem Zako Turčín. Dál tu máme tuhle modrou šiltovku Zako Turčín. Pak tu je tenhle metr.
A poslední věc je tahle roztomilá pokladnička Zako. Takže moc děkujem Zaku za tyhle věci. Takže jestli byste chtěli nějakou z těchto věcí, co jsme právě teď otevřeli, nebo co otevřeme v další části videa, tak bude o to i soutěž, podmínky jsou jednoduché, mít odběr na našem kanále, dát like na tohle video a napsat do komentářů chci věc. To je vše a jdeme na další balíček. Takže další balíček je od Ford, jdeme otevřít. Wow, to je nějaká velká krabička. Mě zajímá. To je hrníček. To je hrníček s Fordem, Mustangem. Kámo, tak ten je třeba mega pěkný. Ten je nádherný. Kámo, z toho se bude pít jen na kakajíčko, ale. Ford Mustang, kámo. Mega pěkné. Jo, mega pěkné. Mega pěkné. Takže děkujeme za hrníček a jdeme na další balíček. Takže je to balíček od firmy mnot.cz. Mají e-shop, kde prodávají popfigurky a Pokémon kartičky, takže ten máte taky dole v popisku videa, takže určitě si u nich něco kupte. Jdeme na něho. Takže první věc je tady tahle samolepka. Tu už mám doma, protože jsem u nich už něco kupoval, takže moc pěkná. Pak tady je tenhle slevový kupon na 5% na nákup. Ten si můžete vzít, jestli chcete. A jdem na to hlavní, co by mělo být přímo tady. Je to Mystery Funko popfigurka. Takže jdem se podívat, jakou popfigurku bude mít v tomhle Mystery Packu. Takže otvírám. Už to vidím. To ještě ve folii zabalené, takže... Pěkně zabalené. Pěkně, ano. A je to... Je to Magneto z nějaké Marvelovky X-Men. To je mega pěkná třeba. Tady samolepka Funko Exclusive. Moc děkujem za mega pěknou Funko popfigurku. A všechny e-shopy a weby na tyhle firmy máte v popisku videa. A děkujem za všechny tyhle balíčky. Moc krát děkujeme. A dejte odběr, like na tohle video, napište komentář, zapojte se do naší soutěže a čau dalšího videa.